Ahoj, zdravíme vás z Hraničáře. Já se jmenuji Honza, tohle je Klára. A my i přesto, že je koronavirus, tak jsme nezaháleli v karanténě a připravili jsme si pro vás 3 videa, které budou sloužit jako návody na ploškovou animaci. Máme připravený vlastně 3 způsoby toho, jak se dá plošková animace udělat, tedy z nějakých přírodních materiálů, pak z vystřihovaných věcí a potom kresbu. Používat budeme na tuhle ploškovou animaci aplikaci, která se jmenuje Stop Motion a která je... Je volně zdarma stažitelná pro Android i pro Apple, takže můžete rozhodně vyzkoušet. Předvedeme vám, jak pracujeme my, všechno děláme vlastně po domácku vytvořený, není to nějak ničím profesionální, takže když to zvládneme my, tak to určitě zvládnete i vy doma sami. No a výtvory, které potom budete mít v mobilu, nám můžete zaslat na e-mail Hraničáře a později je můžeme publikovat na našem webu a na facebookových stránkách. Jo, takže ta aplikace v tom telefonu vypadá zhruba takhle, má to tenhle ten motiv. Jak jsme říkali, můžete si ji stáhnout jak do Androidu, tak i do Apple. Když se vlastně otevře, tak to zázemí vypadá zhruba takhle. Ty aplikace jsou v angličtině, ale věřím, že to nebude dělat žádný problém, takže si dáme nový film. A funguje to. Tak. Funguje to úplně jednoduše. My máme připevněný mobil na takovém provizorním stativu. Když se znova klikne na tu obrazovku, tak se pak může zrovna fotit. A ta plošková animace spočívá v tom, že si fotíme vlastně jakoby ten snímek po snímku, pomaličku si to můžeme posouvat. V té aplikaci je ještě super, že je vidět ten snímek předchozí, takže vidíte, o jaký krok to vlastně posouváte, za každým pohybem uděláte jeden snímek. Tak udělám tady jenom takový pohyblivý kámen. A můžete si to průběžně zapínat, takže vidíte, jak to vlastně běží. Když si takhle zapnete, abyste si kontrolovali, kolik toho máte, tak můžete znova v té aplikaci pokračovat. Tahle aplikace má i nastavení fotoaparátu. Je to docela důležité, když právě chcete, aby všechna ta scéna byla stejně barevná, všechny ty snímky, tak je to vždycky automaticky nastavené v automatu a pro nás je důležité, aby se jenom překliklo tady na to M a bylo to všechno focené v manuálu. Kdo zná focení nebo nastavení ve fotoaparátu jak podrobněji, tak všechno tady je, může si s tím pohrát, nám pro začátek stačí jenom aby tam byl ten manuál a všechny snímky byly stejně barevné a automaticky se nám to neměnilo. Tady jsou všechny ty animace, které jste už vytvořili. Když na tu konkrétní ji podržíte díl prstem na obrazovce, tak tady je taky taková ikonka, kde se to dá sdílet a dáte, že budete exportovat film. Můžete to posílat ve všech různých aplikacích, které máte v telefonu. Můžete to posílat svým kamarádům na Messenger, na Instagram, můžete to postovat rovnou na Facebook. Ještě je dobrý vědět, že ta animace trvá po někud delší dobu. A nevím, jestli všechny mobily by to vydržely bez napájecího systému po celou dobu. Tak počítat i s tím, že to je celou dobu zapojený v zásuvce nebo už při té instalaci nějakého toho stativu. Myslet i na tenhle napájecí kabel. Tak, my jsme si tady pro vás připravili nějakou scénu, už jsme na něčem i pracovali a scéna, kterou jsme tady udělali z různých materiálů, se jmenuje Cesta kamene, nebo tak jsme ji aspoň pracovně pojmenovali, s tím, že můžete tu vidět různé použití materiálů, například zde vidíte nějaký dekorační materiál na záhony, kterým jsme chtěli znázornit vlastně sesuv půdy, s tím, že zde máme kamínek, který putuje po této cestě, pomalu se zmenšuje, následně je nějakými
přírodními podmínkami vnesen až do moře a tam se rozplyne v písek. Takže jak vidíte, Klára teďkon tady pracuje s tím kamenem a mění vlastně velikost toho kamene a jeho barvu na světlejší. Je to z důvodu toho, že vlastně jsme se tu snažili v té scéně ukázat, jakým způsobem za mnoho let se ty horniny mění. Důvodem je sluneční svit například, který jsme tady improvizovaně udělali ze světla, které je přikryté bublinkou folií. Doma si takový slunce můžete udělat vlastně i třeba z lampy. Tak abychom vám třeba předvedli, jak vypadá náš stativ, tak je to úplně jednoduchý, jenom nějaký prkno, který jsme si zvýšili, použili jsme vlastně prostory hraničáře, který nám k tomuhle se úplně vyhovuje, že to máme jako nějaký schod, na který se může položit ten stativ a nějaký prostor pod ním, na kterým můžeme mít celou tu scénu, ale stane se, že to úplně jako nestačí. Takže zvyšování stativu taky budeme dělat úplně různýma věcma, které tady najdeme, což jsou třeba hry nebo různé krabice. Máme tu, jak jsem před chvíli říkal, stromy a ty se dají, na nich se dá dobře vlastně popsat to, jak vítr pracuje. Můžeme s nimi lehce pohybovat při každém záběru. U toho větru jsou opravdu důležité ty detaily, které uděláte tím jednotlivým vlastně pohybem. A později to vytvoří vlastně imitaci toho, že ty stromy se ve větru pohybují. To samé vlastně lze dělat i s vodou. A vlastně s každým tím malým krokem to všechno fotíme pořád na tu aplikaci. Takže kamenem jsme se dostali teda postupně až tady do té vody, kterou simulujeme tím igelitem. Zároveň vlastně ten kámen, který nám tady celou cestu putuje, je z modelíny, což je na animaci úplně skvělý detailní materiál, jelikož s něj můžete vyrobit jakékoliv figurky, dá se lehce modelovat, lehce měnit tvar, dá se zmenšovat, zvětšovat. Pokud máte modelínu doma, tak není problém s ní začít cokoliv dělat. Tady v tuhle chvíli teď se snažíme simulovat rozpad kamene na písek nebo na sediment a usazeninu, takže při každém tom záběru vlastně ulomíme kus toho kamene a postupně ho dostaneme až na dno. Tak, na konci, když už máme celé video, tak si ho můžeme přehrát od začátku až do konce. A nějaké snímky, které se nám tam třeba úplně nehodí, třeba tady jsme měli snímé ruky, které tam úplně nechceme, tak se dají odstraňovat. Jenom se na ten snímek vlastně poklapne, tady je ikonka odpadkového koše, takže se to odstraní. Takže dneska jsme vám ukázali nějaký základy ploškové animace, doufáme, že jste si z toho něco odnesli. Určitě fantazie se meze nekladou, téma vůbec není určený, můžete dělat animace na jakékoliv téma chcete. My jsme si teda zvolili téma názvu nebo tématu, kterým se momentálně zabýváme v naší galerii. Jmenuje se to Poslední den stvoření, je to o rekultivacích krajiny a my jsme vám teprve ve třech různých videí zprostředkováme, jak to vlastně určité téma jde zpracovat a příští týden si ukážeme další možnou formu, jak ještě pracovat s ploškovou animací a budeme se těšit na vaše videa.